0 třeba. Toto nic, to nic, to nevím. Nastavení botů, jo, to je jedno. Štíty, je to teďka budu. Takže dám si tam jen pušky a pistole. Start. Já to budu tam jen hrát, jo. A jdem na to, jo. Jak budu hrát, tak mi dejte like a odběr. Nebojte se to dát. Takže dám si třeba policisté. Jo. A bojím se, že mě zase někdo sejme. A je to docela těžké. Dobrá. Jo, super. No, ups. Takže, jo, to je jaká mapa? Už jsem myslel. Ups. A do prkínka, kde je ten smrad, který dal bombu. Jestli uslyšíte tu televizi, tak vůbec ji nevšímejte. Je to taky sere, ale to je jedno. Jo, takže, tak to jsou zbraní malý, Bčko, pušky. A vidíte? Mám to tady pořád. Když dám hlavní náboje, tak to nejde, kulomety. To jde, to jsem možná nastavil, no, nevím. Pušky, famasy dám. 250, ale jeden. A tak to je pěkně na... Do prkínka dubovýho. Jinak, kdybyste potřebovali něco vědět, do chatu napište a Skype budu mít v popisku videa a
kdybyste chtěli ještě něco napsat do popisku videa, já vám to rád udělám. Ahoj! Loučí se s váma Filip.